Metal s váma, přátelé. Vítám vás u dalšího a dnes speciálního vydání z Rockové galerie. Zapaluju tento nádherný dort, mě už se zbíhají také sliny. Beru třetí album, samozřejmě mám to jenom jako paspartu, ale to je výjimečné album. Na tom je písnička, kterou všichni milujeme a která zlidověla na celém světě, což je důležité podotknout. Sweet Home Alabama. Tato jediná skladba proslavila tuhletu jižanskou legendu na celý jejich život. A já tu písničku mám neskladně rád a jsem výjimečně šťastný, že můžu uvádět první výročí, protože minulý rok se odehrál nádherný koncert v Plzni. Já myslím, že spousta fanoušků z vás, rockerů určitě, kteří si neříkáte rockeři jenom tak, že rockeři, ale srdcařů tam byla a viděla tadyhle tu partu. Když se podíváte na ten banner, ten je nádherný. V plné parádě, jak to rozjeli v Plzni na jedinečném koncertě. No a když se třeba z Plzně přijedete podívat, tak tady najdete Lynyrd Skynyrd, já tady nechám už na věky, protože si to kluci zaslouží. Kromě tohoto krásného plakátu máme i speciální program, který vyšel v rámci tohoto skvělého koncertu Lynyrd Skynyrd. Vidíte všechny podpisy. Viktorka Plzeň může být hrdá a hlavně Tomáš Paclík na to, že dokázal tuhletu kapelu dovést k nám. Já tady mám vzácného hosta, kterého si vážím, protože si myslím, že to není jenom taková ta škodobná kravata, ale je to sám Marek, kterýho znáte spousta lidí z televize, že? Ale nevíte o tom, že byl na koncertě Lynyrd Skynyrd. Je to tak, Marku? Byl jsem tam podívat, vytáhli mě tady olomoucký fanoušci, ať se přijedu podívat. A taky to bylo to 70. výročí osvobození Plzně, což samozřejmě v této vztahu k těm Američanům. A je pak potřeba. Ten koncert, jako když člověk vidí ty vlající ženský vlajky, jo, tak pro nás příznivce jihu je to opravdu krása. A má to kouzlo, vstoupím ti do toho, protože my musíme zdůrazňovat, že to osvobození Američané. 40 let se tady lhala úplně nějaká jiná demagogie, se tady říkala, všichni to ví, že v Plzni byli Američané, takže o to hezčí to bylo, myslím si v kontextu téhle doby, aby ty mladí si to uvědomovali, aby zjistili, že ten jižanský rok je tadyhle od srdíčka. Takže jsem si všiml, že jsi v Plzni s někým byl. Tak to byla nejstarší dcera, protože manželka hlídá ty mladší. A to je alibi, máš to vychytaný, pokračuj. No ne. Dcery mám 3, jednoho syna, tak to musím střídat a tohle bylo dlouho do noci a ještě jsme se pak vraceli zpátky do Prahy, tak to padlo na to nejstarší. Ale přestože je z generace, která už tohle vůbec neposlouchá, tak myslím, že se jí to nakonec moc líbilo, že to byl opravdu jako velký zážitek. Ale ještě teďko odbočím a vzpomněl jsem si na to, když jsem zjistil, že ty tady budeš v Rokové galerii, vzpomenu si na tatínka. Takže jak tatínek tu dobu tenkrát, že protože on byl chartista, podepsal chartu. No jasně, no, tak táta nikdy k muzice vztah neměl. Ale současně jako vlastně vždycky hrozně silně cítil, že ta alternativa je to, co dává smysl tomu boji za svobodu. A vždycky se jich zastával, přestože jakoby nerozuměli jejich muzice. Tak měl pocit, že tohle je to, o co se s tím bolševikem má bojovat a taky jeho nejslavnější text, ta paralelní polis, je právě o tom, že se má budovat jako všechno vedle toho bolševika. Jak muzika, tak vyučování, tak noviny posléze. Jo, že prostě musíme vybudovat paralelní svět, jestli si ten bolševik rozhodl, že ten jeden svět si tak zglajšejtuje. Bohužel ty 70. leta v tohle jsou strašidelný v tom, jak jako si řekli, chceme celého člověka a musíme ho vlastnit a budeme od kolíbky až do hrobu určovat i, co si má myslet. Přesně. Musíš být v řadě a jak vykoukneš, tak dostaneš. Tak dostaneš. Jak máš delší vlasy, tak jdeš. No za to jsem trpěl, no to bylo neuvěřitelné. A ještě ty fousy, když jsem, no tak to bylo, to je na dlouhý vyprávění. Zdendo, jedničku Párplu máš? Jo, myslím, že jo, tadyhle Marek zrovna tam má ruku. Když tě to podá a Děkuju. to je nádherná věc. Tu zháním. Já si myslím, že tohle je... Vzpomínka na mládí. Je, ale ještě ve staré původní sestavě, že jo? Přesně. Do dneška ty chlapi toho litujou, že museli odejít vlastně z Deep Purple, že si ukázal Gillen, že? Ale to je výborná záležitost. Máš dobrý vkus? Marku, jakou písničku si vybral pro diváky televize Rebel? Tak asi můj nejoblíbenější Sweet Home Alabama z slavného filmu Forrest Gump. Jo, a ta tam sedla. Ta sedla.
Takže v ruce držím album z roku 76, rok poté spadlo v Močále v Mississippi letadlo s touto partou, 2 se zabili, 2 členové, 1 dopravná zpěvačka a manažer kapely. Bohužel, no, ale za 2 roky na to se dali dohromady. A teď soutěžní otázka, kterou vám Marek vyhlásí. Tak kdo zodpoví správně soutěžní otázku, která zní: existuje olomoucká kapela, která hraje skladby Lynyrd Skynyrd a hrajou tam taky moji kamarádi, jak se ta kapela jmenuje? Kdo zodpoví správně, dostane tuhle desku. Takže tato deska, jak řekl Marek, může být vaše. Posílejte své odpovědi do televize Rebel a Marku, já ti děkuju. Taky děkuji moc. A Metal s tebou. Mám tady dalšího vzácného hosta, kterého se vážím, je to Jirka Daron. Jirko, já tě vítám. Ahoj, Hevi. A hned bych se na začátek našeho setkání a hlavně oslav, který se zúčastníš, musíš, protože tohle proto jsi udělal strašně moc. Koho prvého si dovezl do České republiky, jako beatovou kapelu nebo popovou? Co jsi udělal? Tak těch kapel, které jsme jako napoprvé jako představili českému publiku, je povícero a pak jsme se každý rok nebo každé 2 roky, když vydali nové album, vraceli, takový je hodně, ale takových těch mimořádných, které jsme dovezli pro českého fanouška poprvé a možná, nebo v některých případech 100% naposledy, tak těch si asi vážíme nejvíc jako a jsou to fakt velká jména. Díky panu doktorovi Paclíkovi jsme mohli přivést Lynyrd Skynyrd, čeho si strašně ceníme a nevíme, jestli to ještě někdo po nás jakoby dokáže bez jeho finanční podpory, protože kapela je nesmírně drahá. Jako. A pak to jsou další 2 velká jména, které jsme představili, na které taky fanoušci čekali mnoho i desítek let a byl to třeba kytarista Gary Moore, který před pár lety jsme ho přivezli na Benátskou noc a byl to strašně na jednu stranu veselý, že jsme ho mohli českému publiku ukázat. Udělali jsme jeho první tiskovou konferenci v České republice a on chudák 3 týdny vlastně na to umřel ve Španělsku na jednom festivalu Zástava srdce na hotelu. Ano. Takže to byl takový smutný příběh, bylo to poprvé a teda jako naposledy. No a druhý takový prostě příběh nebo kapela, která byla představena českému publiku a měli jsme tu čest ji dovést, byly legendární Twisted Sisters s Dee Sniderem. Ano, přesně tak, jako řekl bych v očích řady fanoušků festivalu Masters of Rock, dodnes nepřekonatelné show jako a strhující, já tady jako mám v očích, když jsem stál tak bokem pódia a viděl jsem Dee Snider, jak se válel po pódium, lehal, jako jo, zpívali v leže, jako to, takhle vypadá strhující americká stadionová kapela. Přesně tak. Bohužel teda jako ohlásili v letošním roce, že končí s koncertováním. Ono vlastně k tomu pomohlo vlastně úmrtí bubeníka, pro kterou teďka pro jeho rodinu ještě vybírají peníze na posledních koncertech jako a balí to a jako kapela Twisted Sisters už nikdy nebudou koncertovat. Takže nám se to podařilo dovést jednou pro české publikum a bohužel i naposledy. Strašně příjemný. Celá kapela na nic nehráli. Úplně fakt jako příjemný. Já říkám, kluci, jak si uděláme taky fotku s promotérem. Jo. A mám strašně srandovní fotku, protože oni mě škrtí. U těch Lynyrd Skynyrd, Jirko, ještě zůstanu, protože v 77. spadlo s nima letadlo v Mississippi do Močálu. Kapela se nicméně musela rozpadnout, ale v zápětí vznikla tahleta kapela Rossington Collins Band, jestli to znáš. Vydali jenom 2 alba a od dalšího, po 2 letech na to, myslím 81, nevím přesně teď, tak začali vydávat pod hlavičkou Lynyrd Skynyrd. Tohle je rozvádcá věc, to se těžko schání. Jsou jenom 2 vydané desky. Já si myslím, můžeš se na to podívat opatrně, vzácnost. A promiň, sháníte něco? Jakou italskou muziku máte, prosím vás? Italská muzika, musím se podívat. Asi tady budou mít Giannu Nanninu. To je, její brácha jezdil F1, mám dojem, že tady nějaký album mám. Se podívám, ale Eros Ramazzotti, to je legenda, to mám prodaný. Samantha, jo, tady Gianna Nannini. Takže, a je jediná, takže tam neváhejte. A tady náš vzácný host Jirka má určitě nějakou otázku, protože je tady další soutěž v rámci našich oslav prvního výročí koncertu Lynyrd Skynyrd v Plzni. Jednak máme takovou stylovou cenu, vinyl, s názvem Masters of Rock. Skoro jak ten Vizovický festival teda jako. No a otázka zní, vystupoval Lynyrd Skynyrd na festivalu Metal Fest v Plzni? No, máme tady konec, mě to mrzí, Jirko, bohužel čas se krátí. Co zahrajeme divákům televize Rebel? Jakou písničku vy jsme tady kvůli Lynyrd Skynyrd, takže Lynyrd Skynyrd. No a já bych navrhoval písničku Nic nejde, nechce. Okay.
strašně rádi, že kapela Lynyrd Skynyrd je v Plzni, že zítra večer vystoupí a my se na to moc těšíme. A nejenom já, Martin Zezavický, primátor tohoto města, ale těší se na to všichni návštěvníci, občané města Plzně, ale hlavně ty turisté, kteří sem na oslavy jedou. Pro nás je to významné 70. výročí. Oslavy běží dále, já tady mám hosta z nejzácnějších, to je Mirek tady. Mirku, každý tě určitě dobře zná. A možná se diví, proč jsi v Rockové galerii. Protože jsi mě pozval, já ti děkuju, máš to tady hezký. To jsem chtěl slyšet, to je přesně o tohle jsem stál, já děkuju, je to takové nenápadné promo, ale vím, že Mirek je velký fanoušek vážné hudby a že jsi v téhletej, já bych řekl, jako parketa, že je to tvoje, že ten žánr máš rád, ale i punk ti je celkem blízký. Tak já se přiznám, že si nejvíc odpočinu při té vážné hudbě, nejradši mám operu. Já dokonce říkám, že opera je čistý sex. Jak se v přírodě ty ptáci k tomu sexuálnímu styku svolávají zvuky, tak při té opeře je to něco podobného. No a my, který už máme po sezóně, se na to rádi chodíme podívat aspoň do opery. Takže no před někdy tady do Olomouckého parku. V neděli bylo počasí, tam to řvalo. Ale není mi cizí žádná hezká muzika, rock je taky dobrá muzika. A co Modrá opice? Modrá opice? A vy tady něco máte, tak my přijdeme později. Nechoďte Ne, můžete tady zůstat. Vám nenalejem, teda asi. Vám ještě nebylo 18, ale pojďte dál. A tady je to pro všechny, ta galerie. Samozřejmě. A nemohl bych se s vámi podepsat, když budete na tady? Já si tady dopovídám a pak se vám podepíšu. A jestli chcete mít průšvih, tak se s váma i vyfotím. No, Modrá opice to nebyl rock, to byl vlastně čistý punk. To jsou striktní punkeři, ano. A byl to zajímavé odpoledne, já jsem tam šel na pozvání známých, který mě oslovili, jestli bych jim nenatočil klip do takový ostrý punkový písničky, která se jmenuje Za všechno může Kalousek, opravdu je to o mně. A mně se ta písnička docela líbila, takže před natáčením toho klipu teď máme. A koukám, že máš jejich tričko, protože to jsou oni. No samozřejmě, abych ti udělal radost a navíc ta písnička se mi líbí a mně se líbí to, s jakým jsi to vzdal nadhledem. Jo? Někdy by to možná v tvé funkci neudělala, byl by dopíš nějaký ješita, aby začal z toho byl... Ne, ale to je jako komu vadí nadsázka, komu vadí karikatura, tak ať neleze do veřejného života. Přesně tak. Přiznám se, že se mě někdy dotknou urážky, jako každého člověka. Ale karikatura a nadsázka se nikoho nemůže dotknout. A ta je potřeba, bych řekl. Naopak, ta je potřeba. No. Přesně tak. Tohle je soundtrack filmový, ten je výborný. Tady jsou další. Otis Redding, ten umřel hrozně mladý. To je škoda. Toho jsme si mohli Otise Reddinga poslouchnout, ten byl výborný. A nemůžu najít ten Woodstock, já jsem ho asi prodal. No jak se ti líbilo na českém Woodstocku Trutnov? Ale tak moc. Já se přiznám upřímně, já bych tam nejel za tou muzikou. Ale Karel Schwarzenberg, který má kolem toho Trutnovského festivalu spoustu přátel, tak byl v zahraničí a požádal mě, ať je tam přijedu pozdravit za ně. Tak jsem jel, v podstatě jsem to měl za úkol. A moc mě to tam bavilo, potkal jsem tam spoustu prýma lidí, který bych asi normálně nepotkal. A pochopil jsem, proč tam Karel jezdí. Upřímně, on tam určitě taky nejezdí za tou muzikou, protože já neznám nikoho tak amuzikálního, jako je Karel. Ale má rád... Je dobrý, jak jsi to řekl. Má rád ty lidi kolem té muziky a v tomu rozumím. A to duchovno tam. Takže mě se... Přesně. To nás zbližuje všechny. To genius locí, co ano, tam genius locí. Přesně tak. To je ono. A já jsem si to tam moc užil. Bohužel, přátelé, čas se nám krátí. S Mirkem bych tady povídal ještě minimálně půl hodiny. Mirku, výborný rozhovor. Já musím ještě na univerzitu, já tam mám od 3 hodin přednášku. Takže já to zrychlím, vyhlašuju soutěž. Tadyhle ten koncert jste mohli vidět. Počkej, já ještě, hele, pojďte, já se vám ještě podepíšu, teda, ať vás tady nezdržuju. Máme podepsáno a vyhlásíme soutěž. Ten koncert jste mohli vidět 3krát v
v kostele Panny Marie Sněžné v Olomouci. Já si myslím, že lepší advent jsme nemohli navázat. Děkuju taky Jirkovi Daronovi, který se o tuhle akci zasloužil, a Pepovi dobré duši. A tuhle tu desku můžete vyhrát, když napíšete do televize Rebel. A Mirek řekne otázku. Kdo napsal, složil a nahrál píseň Za všechno může Kalousek? A na závěr, Mirku, co zahrajeme divákům televize Rebel? No ty seš tady doma, tak to musí být tvoje rozhodnutí. No, jsem stále sám a jsem nezlomný, nebo? Ty jsi to řekl líp, řekni nám to. Tak správný politik by to měl formulovat tak, že jsem tak ohebný, že jsem v podstatě nezlomný, ale to se na mě nehodí, takže já bych zůstal u toho nezlomného. Jasně, ta písnička je nádherná, je od skupiny Lynyrd Skynyrd a já myslím, že tě musí dělat radost poslech téhle písničky a vám, milí posluchači a hlavně diváci televize Rebel. Puste si to. Broken bones, broken hearts, stripped down and torn apart. A little bit of rust, I'm still running. Counting miles, counting tears, twist the road, shifting gears. Year after year, it's all or nothing. But I'm not home, I'm not lost, still holding on to what I got. Ain't much left, Lord, there's so much that's been stolen. I guess I've lost everything I've had, but I'm not dead, at least not yet. Still alone, still alive, I'm still unbroken. Přátelé, všechno jednou končí. Dneska se mi to tak krásně natáčelo. Doufám, že to poznáte. Pavel to tady, myslím, perfektně se stříhá a já teďko musím, aniž bych, já nechci mi se klepat ruka, ukrojit tento dort, ale ne písmo, protože je tak nádherný ten dort, že je to škoda. Metal s váma.